Výchovně rekreační tábor pro vybrané klienty se koná ve dnech 9. až 13. září v Mladočově. Každoroční tábor zde organizuje odbor sociálních služeb Městského úřadu Ústí nad Orlicí ve spolupráci s městskou policií, a to pro 12 dětí ve věku od 11 do 15 let. Zaměřujeme se tady jak na volnočasové aktivity, tak na první pomoc, naučné hry, cvičení vzájemné spolupráce, orientace v terénu. Součástí našeho programu byl celodenní výlet, stezka odvahy, kterou jsme absolvovali s dětma. Musíte kouli do ruky, vyhazuju, znova musím si ji strčit do dlaně, tím jsem si nabil a znova vyhazuju, jo? Přesně jak to teďka dělá Barča. Takže, vložím, ovánou hlavičkou. Ovánou. Nikdy jsem netřeba zpřesnout vždycky do terče. Jo, na tu pojistku nestávám, do té doby opravdu kluci nejsem jistý. Hlavně nezapomeň do terče, jo. Tak já jsem tady podruhý a líbí se mi tady vlastně všechno. Tak zajímá mě docela ta první pomoc. No, tak hrajeme různé hry. Byli jsme na celodenním výletě. Jo, parta je tady super. Smyslem těchto vícedenních pobytů je rozvoj osobnosti dítěte po stránce psychologické, pedagogické a sociální. Další část pobytu je věnována také první pomoci, konkrétně ukázkám záchrany tonoucího nebo resuscitaci. Do konce tábora připravujeme ještě kreativní činnosti. Děti si budou sami vytvářet tričko, které si odvezou domů, táborák, střelbu ze vzduchovky, stopovanou a podobně. Pobyt pro děti je každoročně financován z rozpočtu města Ústí nad Orlicí.